Dobrý den, vítáme vás u nového videa. Dneska bych se s váma rád bavil o jednom populisticko-babišovském dárku, který dostali voliči od Fialovy vlády v celkem nedávné době. Jedná se o takzvané výchovné. Výchovné spočítává v tom, že každá matka tak má za první a druhé vychované dítě nárok na 500 korunový příspěvek k důchodu. Vláda se teďka rozhodla tento 500 korunový příspěvek zrušit a nahradit ho výpočtem do nějakého minima, což kvituji, protože za mě celý rodičovský příspěvek byl pouze populistický krok, který tato vláda udělala v době, kdy si to absolutně nemohla dovolit a nebude si to moc dovolit ani v dalších letech vzhledem k výhledu rozpočtu na příští rok. Nicméně se tak stalo a když už se tak stalo, tak by měla být zachována aspoň nějaká férovost. Po současné úpravě a zrušení té fixní 500kové částky se stane totiž to, že budou zvýhodněni vysokopříjmoví obyvatelé, respektive matky s vyššími příjmy než s těmi nižšími. Ano, že se toto bude nějakým způsobem korigovat nějakou minimální částkou, ale nejsem si úplně jistý, jestli je toto naprosto systémové řešení. Když už tady budeme počítat procenty, počítejme procenty celkem, anebo zachovejme fixní částky, ale nesnažme se to kombinovat. Způsobí to jenom další frustraci žadatelů o důchod a mít informace o tom, jakým způsobem budou tyto dávky vypláceny, nebo respektive důchody vypláceny, jakým způsobem budou počítány a tak dále. Zabředáváme se jenom do další administrativní zátěže a do dalšího chaosu. Co si o tom myslíte vy? Dejte mi vědět do komentářů.